Dnes mám pro vás připravený rychlý, jednoduchý a moc dobrý recept. Jde o vánoční količky, které můj bráška miluje. Tentokrát mi s nima už ale pomůže, budeme je dělat spolu. Co budeme potřebovat? Piškoty, brusinky, rozinky, cukr, vanilkový cukr, jogurty, mísu, mlýnek, stěrku a lžíci. Prvním krokem bude rozmixování všech piškotů na prášek. To je ale hezká bratrská spolupráce, viď seby? Ano. No, šikula sebi. Tak, to vypadá, že je to hotové, seby. A já mám neby. Piškoty jsme společnýma silama rozemleli a teď přidáme jogurty. Promícháme a ke konci použijeme ruce. Čáry máry, čáry máry, podkočáry a fú! Takhle krásné těsto nám vzniklo. Sebí, teď budeme tvořit kuličky, neboli tvojí řečí kulů. Do každé kuličky patří rozinka nebo brusinka. Vždycky mě baví to překvapení, které mě čeká uvnitř. To je kulů? Ano, Sebí, to je kulů. Kuličky obalte do moučkového a vanilkového cukru. A teď to tady potají ochutnám. To je vynikající. Dávám palec nahoru. Další informace k tomuto dílu a více receptů najdete na pigimama.cz.